Tohle byla teda vaše iniciativa, když to tak řeknu, že byste si řekli, tak otevřeme prostě Royal Enfield? Potřeba myslet na to, že nezajíždím jenom motor, ale že zajíždím brzdy a podvozek, veškerý ložiska v kolech, pneumatiky, řetězovou sadu. Neříkejte kolik, ale opravdu se na tom dá vydělat, když prostě prodáte ty kusy? Tím klientem prostě hledáme, co mu sedne. Ono ve výsledku se stane, že přijde na něco, líbí se mu to, ale skončí úplně na něčem jako jiným. Jo, protože třeba neslyšel nikdy 350 nastartovanou a nikdy na ní nejel. Dneska je tady se mnou Lukáš Pokorný, který je spolumajitel Royal Enfield ve Šternberku u Olomouce. A já mu chci tímto strašně moc poděkovat za to, že to vůbec otevřel tu prodejnu tady v tom kraji. A já se později ve videu dostanu k tomu, proč mě zrovna Royal Enfield chytl za srdce. Já bych ale začal u vás, Lukáši, jestli můžete říct vlastně, jak jste se dostal k motorkám, jaký je váš příběh? Příběh je, odmala prostě, od nějakých, 7-8 let, tak mě tatík vozil na motokrosy, tehdy se jezdili superkrosy a tak dále. No a jako diváci a tak, a stalo se jednoho dne, že mi prostě skládal fichtla, jo, v určité době, A k tomu se nakonec nedostalo, protože nebo tatík měl známýho, který vlastně jeho dcera jezdila motokros na 80 na motokrosové Hondě. No a on ji prodával a jestli tu náhodou nechceme, tak hned vlastně jsem se učil vlastně na motokrosové motorce, Jasně. Pak škola, jednostopy vozidla. Aha. Takže tam jste se naučili vyloženě jakoby servisovat motorky o motorech obecně a takhle, nebo o čem byla ta škola? O tomhle, jo? Primárně vlastně prvák byl takový obecný, tam se učilo vrtat a brousit, pilovat a tak dále. Takže to fakt znáte úplně od základu. Prostě. Přesně, takže tam fakt jako když přišel kluk, který vlastně nedržel pilník v ruce, tak se to naučil od začátku a zároveň potom druhák už byl zajímavý v tom, že se dělal normálně na zakázkách klientů, který to vozili do té školy. Ale to je super, to se mi líbí, protože já když jsem teda prošel ty motosalony, než jsem se dostal tady, tak mi častokrát přišlo, že ti prodejci nemají úplně toto zázemí. Jo, že by vyloženě začínali opravdu od píky na těch motorech. A to se mi líbí, protože podle mě pak to člověk dělá více srdcem. Jo, když to opravdu zná od toho prvního šroubku, od toho prvního válce, že si na to šáhnul. Aspoň taková je moje zkušenost. To, co bylo nejlepší, co bylo super, když jsem tady přijel po těch dalších motosalonech, ať to byla Yamaha nebo Honda. Přijel jsem tady, napsáno 2 hodiny zdarma, byl pátek a vy jste prostě už zavírali, měli do zavíračky prostě klasika. Jo? Idiot zákazník, který přijde 5 minut před zavíračkou a chce se svést. Jo? A i přesto jste mi to půjčil prostě na těch 15 minut, což mi stačilo, abych se zamiloval do té motorky. A pak jsem se vrátil vlastně o týden později a mohl jsem se tady svést prostě 2-3 hodiny. Jo, dával jste mi na vyzkoušení vlastně všechny stroje, 650 Bera, 350 Bulleta, Meteora 350. A za mě je tohle naprosto skvělý přístup, protože není nic lepšího, než to fakt projet všechno a najít si ten motor. Přesně tak, najít si motor a ten model. Proto my to tak máme vlastně jako postavený, jako tu myšlenka tak od začátku, my tady vlastně celou tu modelovou řadu a prostě hledáme, s tím klientem prostě hledáme, co mu sedne. Ono ve výsledku se stane, že přijde na něco, líbí se mu to, ale skončí úplně na něčem jako jiným, protože třeba neslyšel nikdy 350 nastartovanou a nikdy na ní nejel. Takže to je fakt jako velice kolikrát zajímavý. Za to fakt děkuju. Mě konkrétně u té 350 prostě chytlo to, že je to vzduchem chlazený jednoválec a u nás ty klasiky staré javy čezety prostě byly vzduchem chlazené 300, běžně 250, 125. Čili pro mě k té klasice, což je strašně retro motorka, patří ten motor. Jo, když jsem si sedl na 650, tak tam mi to sedělo třeba hodně k Bérovi. Ale už si nedovedu představit moc 650 na klasice. Jo, jakoby právě vzhledem k tomu dědictví, které my tady prostě v tom Česku máme. Ano. Ale já bych se tady u toho ještě zeptal, jestli můžu vlastně, co teda všechno tady nabízíte za modely, na kterých se můžou lidi svést. Tak dá se říct, že to je vlastně celá modelová řada, takže prostě všechny 650, takže právě novinka teďkom Classic, Bear, Interceptor klasika, taková prostě už jako legenda, ikona, Super Meteor je velice zajímavý, pak je tam Shotgun, takový sportovnější cruiser. V té 650 a 350 jsme schopni nabídnout právě klukům ať už sportovní svezení, nebo posezově sportovní svezení, na Interceptoru třeba, nebo na GTčku a zároveň i jako když jsem zaměřený na takovou jako pohodičku a chci mít nohy dopředu a na trošku natáhlejší ruce, tak tady máme Super Meteora, na kterým se dá prostě úplně s otevřenou helmou a taky úsměv a prostě pohoda. Takže prostě člověk si prostě v té 650 najde ten svůj styl, když vyloženě začíná. A 350 vlastně na tom obdobně,
Jo, tam se vlastně dá taky od nějakého právě Huntera, takový městský prostě lovec, když to tak řeknu, jako jo. Pak je tam i Meteor, což je vlastně jako menší brácha Super Meteora. Jo, na 350 hodně si to berou právě holky, jo, na začátky a tak dál. Meteor asi berou holky na začátky, jo? Jako on má celkem níž jako sedlo, a to je pravda, jo, takže vlastně na to, když sednu, takže si pěkně dostanu oboma dvoma nohama, jsem si takovej jistý na té motorce a zároveň tam na dvojku se rozjedu, dám čtverku, jedu 50, dám pětku, jedu 50, jako ve městě nemusím hledat ten správný kvalt. Je to takový jako hodně příjemný, jako hodně to odpouští, jo, ten motor. Pak tady jsou 450, což už jsou od Enfieldu vlastně motory Sherpa a nějakým způsobem novodobý motory, jo, normálně na vodě, na chladicí kapaliny, už jako chlazení, jo. Takže tam ten projev toho motocyklu už je prostě jinačí, jo. Tady ty vzduchem chlazené motory tak se dají relativně jako dobře tak jako na ucho jezdit, podtáčet, když to tak blbě řeknu, jako jo, a užívat si jako tu charakteristiku toho motoru. Ty 450 už jsou takový jako více do sportovna, mají rádi jako ten střed a takový prostě vyšší spektrum otáček, aby ten motor správně fungoval a jel zase jako prostě na tom taková jiná sranda, taková ostřejší sranda prostě. Za mě se to třeba líbí, protože prostě 450, že jo, motocross, jednoválec, jo, takže to je hodně taková jako charakteristika, ten jednoválec, té 450 je fakt jako zajímavý a ten Enfield nejde vůbec špatně, jako no, jo, tady v tomhle motoru. No a když má člověk trošku více dobrodružné kořeny, tak jsem se díval, že tady máte i nějaké Himalajany. A který Himalajan byste doporučil? Starou 411 nebo 450? Častokrát to vidím, ty diskuze. Ta 411 je super na cestování, ale to je na takovýto cestování jako tou cestovatelskou rychlostí, takovou tou prostě pohodovou cestovatelskou rychlostí. Samozřejmě průjezdnost terénem, spolehlivost, minimum prostě problémů na té motorce, který bych musel řešit, protože prostě tam relativně, když na tom spadnu, tak mě nepraskne chladíč, nebo když ho trefím chladíč, tak mě prásknu, zvednu, otočím nebo neotočím, roztlačím. Máme nějaké zkušenosti, že i když nemaže, tak jako dlouho jede, jo. Okay. Jo, takže jako fakt je to jako zajímavá zkušenost. Fakt je to jako super motor, jako že jako takový nesmrtelný, jo. Na druhou stranu ale 450 nabídne takový to dobrodružný, rychlejší cestování, takový to rally cestování, takovou tu rychlejší stopou, jo. Což je na druhou stranu taky zajímavý. Ale co se týče i toho opotřebení a tak dále, tak na naší vlastně tady demo motorce, co máme, tak je 20 000. A jde to z ruky do ruky a furt to funguje. A základní servis to je 450. No, to je 450, no. To je zajímavý, protože to už je voda, olej, chlazení, myslím? Jo. Je, že? No, jako vodník, no. Okay. A právě, jo, takže 20 000 tady máme na demo motorce a standard. Super. Prostě. Za mě klobouk dolů, že jste prostě našli s kolegou tu odvahu a otevřeli to. A líbí se mi prostě, jak jste si s tím fakt vyhráli, jo, to zlato do té podlahy, ta dřevěná dekorace, jo, vůbec obecně všechny ty dekorace, co tady máte. Jako opravdu za mě krásná práce, moc pěkné. Jako fakt jsme do toho tak jako nějak šli prostě. A to je to srdce, to jak jsem vám to říkal. Jo, já jako zákazník prostě vidím v tomto srdce, protože když přijdu do Hondy, do Yamahy, no tak prostě je to prosklená budka, skleník, kde stojí hromada motorek a a to je všechno. Ale úplně stejný pocit z toho mám i já vlastně, že když jsem teďkom, nevím, třeba půl roku nebo koncem minulé sezóny, tak jsem právě si procházel znovu jako showroomy a tak dále. Byl jsem Ducati v Praze, to. A prostě jsem tak prošel a vlastně mi tam něco chybělo. Furt v každém tom obchodě mi něco chybělo a Enfield, ty už jako to má prostě udělaný jinak. To je jako jedna z mála značek, který to má udělaný jinak. Vlastně to je podle nějakých regulí, že jo, jak jako to má být. Je to taková ta přátelská, to takový to spojení, že jo, kdyby tady ještě bylo třeba kafe nebo něco, jako takový jako vyloženě ofiko kafe, tak se to dá s tím jako spojit, jo. Že to je velice jako příjemný. Samozřejmě prostor nám úplně nevychází, ale Jenom, že to jde v ruku v ruce prostě i s lidma, podle mě. Jo, že tohle by každý člověk prostě nemohl dělat, jakože povaha člověka, jako jste vy, jako je váš prostě kamarád. Jo, a vy to můžete dělat, protože to děláte právě srdcem, podle mě. Jo. Kdyby vám šlo čistě jenom prostě o zisk, o prachy a prostě tohle, tak to podle mě přesně, tak to nebudete dělat. Vás to prostě musí bavit. O to by šlo, jo. Jasný, jo. Kolega se přestěhoval vlastně z Hradce Králové, že jo, sem. Já jsem se vlastně tady přestěhoval ze Zlína, jsem 7 let dělal v Ducati, že jo, ve Zlíně, takže jsem se tady taky přestěhoval. Měl jsem tady servis tak nějak jako rozjetý a kolega vlastně kvůli tomu Enfieldu, že vlastně tady hledali jako servis,
tak se přestěhoval sem, že? Takže jsme to tady začali vlastně bouchat jako spolu. Okay. Takže ze všem všudy jako jsme do toho takhle šli jako s plnou parádou. No. Jo, protože jako takhle, když tak se o tom nebavte, jestli nechcete, ale mě šlo právě o to, a taky lidi se hodně o tom baví nejenom tady, ale i v zahraničí, že jak pane bože můžou ti dealeři vydělávat na tom, když ta motorka, tak jak je hezká, jak je udělaná, stojí tak strašně málo peněz. Jo, víte, o co mi jde? Jo, prostě takováhle krásná mašina, co jsem koupil prostě za 133 000. Jako jak, jo, pro boha, jo, rozumíte, o co mi jde? Jo, prostě na tom, fakt jako takhle, neříkejte kolik, ale opravdu se na tom dá vydělat, když prostě prodáte ty kusy? No, jako otázka je, co vydělat. Dá se vydělat, ale tak jako, aby člověk jako nějak normálně jako nebo nás živí servis primárně, jo, takže prostě člověk, a aby jsme, tam jsou nějaký plány, co člověk musí splnit, ale prostě furt to není tak zajímavý, jo, jako to je, dneska už i v autech to není tak zajímavý. To máte jako benzínek, jo? Na benzínce nevydělává benzín, ale vydělává tam nejvíc ten shop. Jo, to jsem slyšel. No. Takže mám s tím zkušenost, jakože jo, opravdu vždycky vydělával nejvíc ten shop, ne prostě prodej nafty a benzínu. Je to jako tvrdý biznis, nebo já když jsem třeba chvilku dělal, že jo, ve stavební jako stavební techniky, jo, tak to prostě tam se točí úplně jiný peníze, ve výsledku člověk tu práci tam udělá, dá se říct stejnou, si je trošku těžší, že třeba dělá na slunku a tak dál, ale prostě tam se točí úplně jiný prachy a člověk tam taky stráví 8-12 hodin denně, že jo, ale vydělá prostě daleko víc, ale prostě... No ale není to tím srdcem potom pro vás, no. Jo, jasně, no, člověk jede prostě jako takhle, že právě prostě dělá tu práci, jo. Že dneska, tak jak my jsme si otevřeli tady jako nějaký obchod, jo, tak už prostě dělá málo lidí. Dneska to jsou prostě firmy, které už mají nějaký zázemí, třeba nějakou, to je prostě firma, která je živí úplně něco jiného a prostě majitel jde a udělá si třeba, jo, to je třeba Hlaváček, že jo, prostě auta, velký prostě segment už fungujícího, jako přijdete třeba, nevím, do Suzuki a řeknete, že chcete zastoupení, tak oni sice jo, ale ty podmínky jsou kolikrát tak tvrdý, že vlastně pro vás to vůbec nedává jako ekonomický nějaký smysl. Jako, protože do toho musel tak nalít peněz, že to... Jo, takže, a to jsem právě chtěl říct, že nás hodně jako podpořil i import, jo, že to vlastně jako tady vůbec vzniklo, jo, že to vlastně tak jako všechno... To znamená, jakoby tohle byla teda vaše iniciativa, když to tak řeknu, že byste si řekli, tak otevřeme prostě Royal Enfield, protože se nám to líbí. Jsme byli jednoho dne právě v Praze, jo, když jsme vlastně dělali ten servis, tak jsme to tam nějak řešili tohle a jeli jsme zpátky z Prahy a právě jsme říkali, že to jako uděláme tady jako ve Šternberku. A já jsem jel přímo na místo, kam jsem chtěl jako jet, protože jsem věděl, že tady je volný jako pro nájmu, tak hned ten den jsem ještě tady volal na to číslo a hned jsme to tady řešili, takže... Já jenom trošku odskočím a vrátil bych se zpátky, protože jsem si tak jako všiml, že hodně jste preferoval, a když jste mluvil o těch motorech, ty 450, ty Sherpa motory. Tak která z těch motorek, z těch 450 vám jako nejvíc teda, která se vám obecně nejvíc líbí od toho Royal Enfielda? A proč? Jako mě vyloženě. Ať na to nezapomeru. To je právě jako těžký, jo? Vzhledem k tomu, že nejsem úplně jako motorkář a nejsem úplně nějak jako... Více závodník prostě. No. A nejvíc, jako co mě sedlo do ruk, tak samozřejmě je ta 450, jo, himalajánská, jako jo. A konkrétně Himalajan? Nebo Guerilla, nebo... No ta Guerilla je celkem zajímavá, ale Himalajan, no. Okay. Jo, fakt jako na toho jsem stoupl, sedl a hned jsme jeli tady na motocrossovou tráť nahoru a skákali jsme lavice a tak dále, jo, takže... Mám i potom nějaký videa z toho a možná někde ukážem. Tak super. Až to někdo se stříhá. Jo, rozumím. Nejvíc, co teďkom jako tak mám nejradši, na čem nejvíc jezdím, tak je právě zrovna klasik. Klasik 350? Jo, toho jako teďkom zajíždím, to jsem si vzal jako na starost a to mě fakt baví. A co vás na tom nejvíc baví? Cestování, jako takovou pomalou rychlostí, takhle jak jsou oblečený. Po poli klíně, nebo jako v napolňačce, jo. Na polňačce. Jo, jasně. No, to je úplně to stejné jak u mě. To je prostě největší paráda, jako. Jasně. To, že vám tady v servisu vlastně už prošlo a dá se říct asi hodně Royal Enfieldu, tak možná otázka, který z vašeho pohledu je nejspolehlivější, který má jako nejméně servisních vad a oprav.
největší problém, co teď jako, tak jako pociťujeme, tak jsou relátka, nebo byly vlastně, jo, že odchází nějaké relátka, jako palivové pumpy a tak dál. Ale to je prostě otázka 200 korun. Jako, a to prostě. bylo ve všech modelech, nebo jenom 350, nebo jenom 650, nebo 450? Bylo to spíš na euro čtverkách, no. A to je prostě třeba 2x, 3x do roka, jako ta reklamace taková. 2x, 3x. No, jo, víckrát jsme to neřešili. Jsem tam, že se rozsvítí nějaký ABS-ko, nebo ani ne ABS-ko, ale spíš jako to EFIčko, jo jasně. Takže se prostě načte závada, zjistí co a jak, vesměs se to smaže a uloží, jezdí se dál, neobjeví, takže prostě pohoda. Jo, že to je prostě nějaký krátkodobý pokles třeba při startu na baterce a prostě ta jednotka to vyhodí jako chybu. To nezní jako nějaké zásadní prostě problémy. To jsem právě chtěl říct, no, jakože právě to je strašný rozdíl změn, no prostě jak jsem dělal v různých značkách, jo, tak tam to funguje trošku jinak. Mně tady přijde, že prostě ty motorky jsou daleko víc vychytaný na ten začátek, že nechodí prostě svolávací akce a tak dále, jo. Jasně. Jo, což je prostě, dneska ten svět funguje i v těch autech a tak dále, co jako slyším, že prostě něco vyjede a za provozu se to ladí, že? Jo, a tady je to jako právě opak, jo. Tady prostě asi trvá díl, než to vyjede, nevím, tak dlouho to nedělám, že? Ale prostě jako, že bys nějaký záruky a tak dále. Fakt jako strašně málo věcí, což jako nás jako strašně jako mile překvapuje. Jo, ne, tak super. Jako. Jo, jako na druhou stranu zase máte tolik práce v servise, že? Co jste říkal, že vás živí. No, jasný, no. I co se týče třeba garančních úkonů, anebo vůbec jako servisu, tak tady se prostě mění oleje, dělají prostě ventilový vůle, nastavení, kontrola, synchronizace klapek a řetězový sady a spotřební materiály, jako no. No, tak jako pro nás, pro klienty, úžasná věc, pro servis horší zpráva. Jako samozřejmě, no. Člověk toho musí otočit víc, že na tom servisu. No, jasný. Okay. Takže vy teda tady máte všechny motorky Royal Enfield, děláte tady servis, děláte tady testovací jízdy a co teda ještě dál tady nabízíte? Servis jako všech motocyklů, no. Servis všech motocyklů. No, jo, pozáruční, dá se říct. Jako dá se udělat i záruční, ale spíš to neděláme, ono tam je nějaká evropská bloková výjimka se to jmenuje, nebo nějak tak to je, že můžeme udělat klidně i Hondu jako garanční servis. No a ještě se teda dívám, že tady nabízíte i nějaké, tohle ne, asi to není na prodej úplně, to je dekorace předpokládám, ale tam vidím nějaké oblečení, nějaké přilby, takže máte tady jako motodoplňky. Jo. Máme tady motodoplňky a jako primárně tady máme věci o Enfieldu, jako co jsou jako OM záležitosti, jako prostě, já nevím, ponožky, boty, baťohy, nějaký bundy právě cestovatelský. A musím říct, jako poměr cena výkon, třeba nějaký ty polokošíle a tak dále, jako fakt to stojí pár korun, nebo jako pár korun. Není to jak z HMK, nebo možná jo, jestli to tak vemu, jo, tak... A je to jako kvalita, jako celkem jako příjemný materiál a tak dále. Jo, nevrací se to, jako lidi jsou s tím spokojeni. Jako když se na to dívám... Já to sám testuju. A... Aha. Tak když se na to dívám, tak to vypadá hodně stylově a k těm klasickým motorkám, no. Jo. A tam se dívám, že máte i nějaké top casey na Himalajana, celou sadu. No, pěkný. Máme to tak nějak, aby jsme byli jako schopni nějaký ten základ tady nabídnout, aby tady byl. No, samozřejmě toho je tolik a my tady máme tolik, ale vzhledem k tomu, že tady nemáme úplně nějak extra velký zázemí, kde bychom to mohli mít, tak tady máme aspoň takový ty nejvíc prodávané věci. No. Jako, nebo na první dobrou, na co se lidi tak nejvíc jako poptávají. No. Takže větší plexy, nějaký padáky a tak dále. No, tak. Okay. Já jako zákazník jsem tady přijel a koupil jsem si Royal Enfield Classic 350 a úplně neznalý člověk toho, jak to mám správně zajet, protože to je moje první úplně nová motorka, jak se mám k tomu teda správně chovat, po kolik kilometrů. A pokud bych se měl vyloženě držet té servisní příručky, tak to máte jako prvních 500, jedete jako do maximální rychlosti 70 km za hodinu, že jo? Pak je ten druhý interval, tam je 80 km za hodinu a je to podle kvaltu rozřazení, když se bavíme na té 350, rozřazený na ty rychlosti. Za mě teda, co se týče vůbec zajíždění jako motocyklu, tak je fakt jako potřeba myslet na to, že nezajíždím jenom motor, ale že zajíždím brzdy a podvozek, veškerý ložiska v kolech, pneumatiky, řetězovou sadu a vlastně jako zajíždím komplet jako celek. Jo? Takže tím pádem prostě je důležité jezdit plynulou rychlostí, jo? Dobře řadit, jako myslím, jako nepřetáčet tu motorku, naopak nepodtáčet. Jo, takže prostě v nějakým takovým tým v 350, na té 350 se prostě bez otáčkoměru, že jo, na ucho, nejlepším možným prostě rozmezí to tam prostě skládat.
No a nedobržďovat vyloženě přes kvalt, jo, jako do křižovatky a zase naopak prostě ze křižovatky prostě neodpalovat jako závodník, jo. A fakt jako prostě takovou jako roztomilou jízdou to prostě jako zajet, no. Hodně plynule a v pohodě, no. A jako fakt, jako když prostě pojedu z kopce 90 a ne 70, jako, tak prostě to jako jede, jo, jakože vůbec jako si z toho fakt jako vyloženě nedělat jako úplně jako těžký svědomí. A já vždycky říkám, jako lepší je si to zajet víc jako do, když tak řeknu, jako do sportovna, třeba ten motor, než ho prostě jako tahat právě na ty kilometry a vlastně ho... No to jsem chtěl říct, ono to bylo jako trošku problém na těch našich cestách opravdu striktně držet těch 70. No. Já jsem si to hned posunul teda na těch 80 a tam to byl pro mě prostě nějaký mezník. Ale ono, čím víc kilometrů jedete při 100, 200, 300, tak cítíte doslova, že ta motorka se otevírá. Ten motor. Že prostě, když jsem to měl těch prvních 100 kilometrů, tak jako těch 80 tam jako nechtělo se jí, jo? Prostě, že jako ne, to není, tam se necítím. Ale jakmile už jsem šel přes těch 100 kilometrů, tak jsem cítil, že to jde najednou strašně lehce a na těch 80 jsem se dostal ani nevím jak. A teď, když už se to blížilo k těm 500 kilometrům, tak jsem se kolikrát dostal i na 90 a vlastně jsem ani nevěděl, jak to tam skočilo. Jo, a předtím se jí vyloženě nechtělo vůbec. Takže ona, jak kdyby ta motorka, ten motor vám vyloženě sám říká, dobrý, jo, už můžeš, už jsem to vychodila dost. A to je přesně jedna z věcí, co třeba říkám, jo, že za mě škoda prostě v těchto penězích, relativně, když to tak řeknu, si koupit prostě tou motorku. Jo, protože vy se vlastně připravíte o ten zážitek toho zajíždění, o ten zážitek toho otevření, jo, vlastně, že to vlastně se o toho chudíte, protože dostanete motorku nadělenou, nějakým způsobem zajetou. Ani nevíte jak, za prvé, jo, což jako prostě ono ve výsledku fakt jako blbě to zajet, to a já nevím, jestli to ani možná jde, jako úplně extra blbě to zajet. Ale ten zážitek tady tohle přesně, co popisujete, tak je prostě famózní. Jako... No právě. Já jsem to nikdy neměl. Zažil jsem to u té 350 poprvé a bylo to zvláštní. Já ani nevím, jak to popsat jakoby slovy, dobře, k čemu to přirovnat, ale prostě bylo to pěkné. Ta motorka vloženě, ten motor vám jako promlouval. Jo, teď prostě můžeš, už to jde, jo, už to jede. Za mě super zkušenost, určitě bych ji doporučil. Já říkám, no, to jsou zážitky, které prostě jako Enfield nabídne a fakt jako... Určitě. Tohle je jeden jako z takových těch jako zajímavých zážitků, když koupíte tady jako nový bike. Já se teda zeptám na jednu věc, protože to, co mi chytlo nejvíc za srdce, tak jak jsem už vlastně říkal, je, že když jedu do kopce a ta rychlost nebo ty otáčky toho motoru jsou trošku nižší a trošku víc za ten plyn vezmu, tak slyším takzvaný ten thumping sound. Jo, ten pumpovací zvuk. Je to správné, nebo už to podtáčím. Jo, protože já jsem se toho nemohl bavit. Když jsem to slyšel poprvé, tak jsem to prostě musel poslouchat pořád. Je to návykový, no. Je to strašně návykové, když jedete prostě krásnou přírodou a teď, nebo tunelem a slyšíte to, tak to je prostě, to byste nejradši celý den prostě jezdil tím tunelem tam a zpátky. Jo. Tak je to v pohodě, anebo to radši jakože nedělat a už to podtáčím. Je to jako do určité míry už jako podtáčení toho... Čili tyhle ty zvuky... Samozřejmě úplně extrém je tehdy, když už prostě to cítím, že už ta motorka i škube. No jasně, jako, ne, to už řetěz prostě už to jako fakt jako nechce. Ale je to na taková ta hranice prostě, ale jako ty hranice jsou vždycky nejlepší, že jo? No prostě právě, takový to brnkání na tu hranu, jo? To je prostě vždycky jako, v každém segmentu je prostě brnkání na hranu nejlepší, jo? Takže jako samozřejmě, kdybych takhle chtěl jezdit právě celý den nahoru dolů, tak to úplně asi neprospívá, ale na druhou stranu prostě fakt jako tu motorku to nezničí, když to tam občas takhle dělá, že nebudeš si to takhle jako chci jako prostě užít. Jo. Za mě jsou tohle fakt hodně dobré a užitečné informace pro člověka, který si právě koupí tu novou motorku a zapomene se na tohle zeptat, protože ani neví, že ta motorka tohle dělá. No jasně. Jo, a když oficiál, prostě prodejce, dealer, servisák řekne, jako jo, je to OK, ale nedělejte to celý den při tom zajíždění, tak si to ty lidi prostě v klidu užijou a budou mít. Já bych se teda zeptal ještě na poslední otázku a to je to vlastně, jaké bez tou motorkou čekají servisy. Já jsem dneska přijel na první servis, který je vlastně po 500 kilometrech a co se vlastně tam bude všechno dělat, kolik mi to bude stát, jaké jsou třeba další 2 servisy. Jo, ty první 3 servisy, v kolika kilometrech, co se tam dělá? U té první 500 je to takovej, v mých očích je to prostě jednoduchý servis, jo. Každý je ten Enfieldácký jako primární servis, prostě jako dá se říct jako jednoduchý. Je tam vlastně kontrola seřízení, nastavení ventilové vůle, výměna právě náplně toho motoru plus filtry,
celková kontrola právě sekundár, nastavení sekundáru a tak dále, což vlastně jakoby tam je taky, jo, za těch 500 km ten nový sekundár už se nějakým způsobem natáhne, takže se čistí, dopíná na správné nastavení toho předpětí, toho řetězu. Samozřejmě nějaká kontrola šroubu, dotažení, diagnostika, jo, právě jestli se tam nejsou nějaké paměti, nějaké závady. No a celková kontrola, testovací jízda, jo, takže, ale vesměs jako je to otázka tady tohohle nějakých 2 hodiny práce, jo, na té 350. Takže já s tou motorkou přijedu a ten servis může proběhnout hned, nebo nemůže? Nebo to je právě jedna ze zásadních věcí, ne. Jo, to vlastně neprobíhá hned, funguje to tak, nebo děláme to tak, že vlastně ten motocykl přivezete den dopředu, druhý den vlastně, nebo dáme vám právě jako testovací bike, druhý den se na tom začne dělat a vlastně další den odpoledne si jedete pro vyservisovanou motorku. Okay. Jo, a nebo dá se to stihnout i za den, když ráno přijedete, necháte to tady, dostanete právě druhou motorku, jedete si někde na výlet, nebo prostě na výlet domů třeba, jo, nebo prostě někde se ztratíte na toho půl dne, jo, dá se říct. A kolik mi bude stát ten první servis? Vesměs je tam vlastně nějaká doporučená hodinová sazba jako za hodinu servisu, jo, nebo servisní hodiny. A materiál jako spotřební, který se tam do toho motocyklu dává, tak což právě je nějaký ten jako filtry, nějaký těsnivo, jo, a olej. Jo, a to je plus minus všude stejný. A co se týče jako originál materiálu, tak to je všude stejný. Pak samozřejmě je problém když někdo má motorku nějakým způsobem víc osazenou nějakýma věcma, já nevím, musí se něco sundávat a tak dál. Jo, tak samozřejmě se to třeba natahuje na té hodinovce, ale primár je takový, že tady ty první servisy jsou fakt jako takhle jako kolem těch 4 000, no, když to tak jako řeknu. Okay. Tak jo, takže to byl teda první 500kový servis a potom teda ty další Ano, pak je 5000. 5000? Jo, v 5000 vlastně to je, dá se říct, bez té ventilové vůle, nebo to taky je prostě, je to bez ventilové vůle, tím pádem to je prostě servis na počkání, jo, v tomhle případě. Takže to znamená, přijedete v 10, ve 12 odjíždíte, jo, takže to je vyloženě v pohodě. No a 10 000 servis je zase na ventily. Jo, jasně. Jo, okay. A to je zase ten primár, studená motorka. Jo, takže tak, no, takže... Okay. Tak za mě je to všechno, já moc krát děkuji za rozhovor, bylo to fajn pokecání, bylo to super a zase někdy. Čau. Čus.